Tak, naučíme se vůbec dnes něco nového. Je to, vy to zvládnete. A vy to snad taky zvládnete. Jmenuje se to tisíc způsobů, jak? A řekněte mi téma z publika, tisíc způsobů, jak by se dalo udělat co? Pivo. Přes, spíš nějakou životní situaci. Ano, něco, co ho udělat na tisíc různých způsobů. Jak se mohou na tisíc různých způsobů poženit, nebo? Přerušit svatbu. Přerušit svatbu, to je hezké. To je sympatické. Pojďme to zkusit, ano? Hráči se tady postaví do půlkruhu, modrý, oranžový, au. To byla moje noha. Faul, modré, oranžový. To je jedno, že už se nehlasuje. A je vyrovná. Modrý. Hurá! Ano, podle pravidel české improvizací lidi, jakmile se dělá přídavek, je znovu otevřenou skor. Takže se dá urázit, že měl výsledek ještěho večera. Hráči stojí v kruhu, je to krátké solíčko za vydatné pomoci klavíru. Kdo má nápad, vstoupí do prostoru a ukáže krátkou etídu na téma, jak lze přerušit svatbu. Tisíc různých způsobů, jak se přerušit svatbu, ano? Prosím, potlesk, hráči to dělají poprvé. Jsem tvůj otec. Zlatou řejti šaty! Miláčko, chtěla bych ti něco říct. A kdo zaplatí tu hostinu? A jestli má někdo něco proti, tak promluví teď. A tam se někdo hlásí. Ne. Já ti to musím říct. Spal jsem s ní. Tady jsou vaše svatební prsty, jezdí. Tady jsem ale přinesl svůj koncept předmanželské smlouvy. Ne, je to málo. Já si tu občanku asi nechal doma. Já tady to není. Je tohle ta kastra svatého Salvátora? Pokud potřebujete.